kam jedem teďka? Teď se jdeme podívat na zahrádku v Táboře na Vrátilcu. Na Vrátilci jsou ti, co se vrátili z Chartumu. Těch 20 let postraveno v uprchlických táborech. Ale znova jsou vlastně uprchlíci ve vlastní zemi nebo občané druhé kategorie, protože vlastně ta místní komunita je vůbec nepřijala. Navratilci pěstují rajčata, zelí, jsou nějaké zelené listy. Tíhle navratilci jim se podařilo, oni mají nějakou, dělají na denní práci, ten denní výdělek odpovídá $1. Přitom jenom za jídlo, kdyby měli nasytit své děcka, kdyby mají 5-8, tak potřebujou tak trojnásobek. Myslím, že to je naše nejpořádnější zahrada, co se týká rajčat. Tohle jsme opravdu nečekali, jako na to, že je období dešťů. Tak těch rajčat tu může být za nějaké 2-3 tisíce liber. Máme tady 20 lidí, což znamená každý nějakých 100 liber. Vlastně měsíční příjem, to je nevím. Já co chodí na žádní pracovníci na zahradě. Jobak. Tohle je kel, jedna z odrůd zelí místního. Vůbec nejoblíbenější druh zeleniny. Dutý zvuk, takže nepoškozený. Tady máme hibiskus, takzvaný hibíšek sudánský. Plody se sklízí, suší se a pak se z toho dělá čaj. Tady už máme okru, téměř suchou, připravenou na semena. Okra neboli proskurní jedlí česky. Jedna z nejoblíbenějších místních zelenin. Dělají se s ní omáčky a přidávají se do masa. Pro našince s velmi podivnou chutí. Žádné jihosudánské jídlo nesmí postrádat čili papričky. Arabský šata. A tady už nám začínají krásně červenat.